Páni, právě jsem se zranila. Páni, jaký zápach krve. Necítím se moc dobře? Hej holka, jsi v pořádku? Páni, to je hodně krve, musím se ovládnout. Jak zvláštní. Měla jsem pocit, že jsem viděla tesáky v jejich ústech, takže jsem si nakonec poranila hlavu. Promiň, že jsem tě špehovala. Tvoje jméno je Emma, že? Neboj se, postarám se o to zranění. Hotovo, teď už to bude v pořádku. Moc děkuji, Adélo. Uvidíme se zítra ve škole? Samozřejmě, kamarádko. Co si Adela myslí, že dělá? Musím to vyřešit. Hej Adelo, pojď okamžitě dovnitř. Pojď, musíš odsud rychle zmizet. Ani to je divné. Varovala jsem tě, abys s nikým nemluvila. Nastal čas ho probudit. Ahoj, drahý. Adela se zase rozhodla hrát si s jídlem. Taky musíš dát lekci tomu drzému člověku. Je celá Adelina rodina upíří? Ano nebo ne? Pani, to je ale zvláštní žena. Pani, kdo to asi je? Omluvte mou dřívější hrubost. Jsem Morgana Alucard, matka Anešky. Dobrou noc. Tak co, děvče? Nepozveš mě dál? Slibuji, že to bude rychlé. Ona si myslí, že jsem hloupá. Když ji pustím dovnitř, zaútočí na mě. Raději ne. Už je pozdě a moje máma ani není doma. Ta holka je chytřejší, než jsem si myslela. Dobře, tak tedy dobrou noc, děvče. Příště mi tahle drzá holka neuteče. To byl strach. Z toho mi běhal mráz po zádech. Kde asi je Aneška? Tam je. Hej Aneško, co se stalo? Raději se ode mě drž dál. Je to pro tvé vlastní dobro. Ha? Emo, všimla sis? Aneška se vyhýbá světlu, nemá ráda česnek. Myslím, že je upír. Bohužel má pravdu, ale musím to skrýt, dokud si nebudu jistá. Neříkej hlouposti, Jakube. Myslím, že je jen trochu citlivá. Aneško, počkej. Ne, Emo, už jsem ti říkala, aby se ode mě držela dál. Uklidni se, Aneško. Důvěřuj mi. Řekni mi pravdu. Jsi upír? A teď mám Emě říct celou pravdu. Běž, Emo, už jsem ti řekla, aby se ode mě držela dál. Řekni mi pravdu. Jsi upírka? Ona to zjistila. Myslím, že je nejlepší říct pravdu. Ano, Emo, máš pravdu, ale kvůli tvé bezpečnosti se mnou setkej dnes o půlnoci na vyhlídce. A já ti všechno vysvětlím. Musím teď jít. Uvidíme se později. Čeho se Aneška tak bojí? O čem si to mluvila s tou spratkou? Nech Emu na pokoji. Já jsem to věděla. Spřátelila se s člověkem. To není pravda. Hrabě nebude rád, až se to dozví. Co se nemám rád dozvědět? Není to nic, pane. Ona je blázen. Jak jsem ti říkala, drahý, spřátelila se s lidskou dívkou. To je hnusné, Aneško. Ty drzounko. Dám ti jedinou šanci. Předej mi tu lidskou spratku, nebo vás obě zabiju. Vzala to Aneška a už nepřijde? Musím Emě říct, že je v nebezpečí. Mám Emu zachránit a chránit před svou rodinou. Ano nebo ne? Předej mi tu lidskou holku, nebo vás obě zabiju. Myslíte, že se Aneška rozhodla nepřijít? Musím Emě říct, že je v nebezpečí. Emo, jsi v nebezpečí. Nebezpečí? Proč? Co se děje? Můj otec chce, abych tě mu předala. Tvůj otec? Chceš říct pan Alucard? Už jsi všimla, že Alucard je Dracula pospátku, že? Vysvětlím ti to. Oni nejsou moji skuteční rodiče. Před lety mě hrabě Dracula proměnil v upírku. A oni předstírají, že jsou moje rodina, aby udrželi krytí. Takže jsi vlastně jejich rukojmí. Jsi moje nejlepší kamarádka, Emo, ale odtáhnu se od tebe, abych tě ochránila. Ale Aneško! Jsou velmi nebezpeční. Už jsem se rozhodla. Ne, Aneško, nenechám tě samotnou. Promiň, ale je to jediný způsob, jak tě udržet naživu. Je mi líto, hrabě. Nepodařilo se mi ji najít. Lže, drahý. Tak ji přinutím říct pravdu. To je zvláštní. Ona nikdy nechybí ve škole. Viděla jsi dnes Anešku? Ne, ve škole se neukázala. A co teď? Je možné, že je Aneška v nebezpečí? Lže, miláčku. Tak ji přiměju říct pravdu. To je ale divné. Nikdy nechybí ve škole. Viděl jsi dnes Anešku? Ne, neukázala se ve škole. Nehrozí Anešce nějaké nebezpečí? Prosím, dostaňte mě odsud. Nemá cenu křičet, Aneško. Řekl jsem, že budeš mít jen jednu šanci. Víš, že mi nemůžeš lhát. Tak proč mě rovnou nezabiješ? Jestli tě ta lidská dívka opravdu má ráda, přijde se tě pokusit zachránit. A přesně spadne do mé pasti. Počkej, Jakube, musím s tebou mluvit, ale nesmíš vyvádět. Chceš říct, že upíři opravdu existují? Ano, a myslím, že Anešce hrozí nebezpečí. Musíš mi pomoci ji zachránit. Jak zvláštní. Kdo to asi je? Tvoje kamarádka je uvězněná v opuštěném domě. Přijď ji zachránit o půlnoci. Proboha, myslím, že se z toho poseru. Není to pas? Co bychom měli dělat? Mami, vyzvedni mě po škole, ano? Ano, drahá. Emo, moje drahá, prosím, buď šťastná. Proč to říká? Nic to není, běž. Moje dcero, nemůžu ti dát to, co potřebuješ. Prosím, neobvinuj mě, jen buď šťastná, promiň. Mami, kde jsi? Mami, kdy přijdeš? Mám takový hlad. Mami, bojím se, chci jít domů. Kde to jsem? Kdo jste? Pusťte mě, chci svou maminku.
Drž hubu, jestli chceš znovu vidět svou matku. Bude lepší, když budeš sticha a budeš dělat přesně to, co řekneme. Neplač, drahá, my se o tebe postaráme místo tvé matky. Ne, nepřibližujte se ke mně. Nedotýkejte se mě. Prosím, může mi někdo pomoct? Mám takový hlad, i kdyby to bylo málo. Prosím, děkuji. Jsem velmi vděčná za tvé laskavé srdce. Co, jen tohle? Nemohla jsi říct o víc? Jestli nezískáš víc peněz, dnes večer žádná večeře. Prosím, někdo mi pomozte. Mami? Mami! Oh, Promiňte, že obtěžuji. Emo? Mami, proč jsi mě opustila? Proč se mi po tobě tolik stýskalo? Myslela jsem, že když odejdu, budeš mít lepší život. Nikdy jsem si nepředstavovala, že to budu já, kdo ti ho tolik stíží. Emo, promiň. Měla bych své matce odpustit? Dejte like a komentář. Tati, mami, zachraňte mě. Paní, je nám to moc líto, ale vaše dcera Emma zemřela při nehodě. Do háje. Paní, jste stále na lince? Hned jedu, pane doktore. Co se děje, drahá? Proč jsi tak bledá? Emma je pryč. Pane doktore, kde je moje dcera? Musím se ujistit, že to není nějaký hnusný žer. Dobře, pane, pokud mi nevěříte, přijďte se podívat na vlastní oči. Už jsem měla jít dávno spát. Dostanu trest. Tati, promiň, že jdu pozdě. Proč mě ignoruješ, tati? Neplač. Nebylo nic, co bychom mohli udělat. Byla příliš mladá na to, aby odešla. Nikdy jsem tě neviděla plakat, tati. Co se děje? Jsi naštvaný, protože jsem tě neposlechla? Myslím, že omdlím. Je to na mě moc. Tati, co se děje? Tati, mami, prosím, neignorujte mě. Promiňte, že jsem porušila pravidla. Jsi připravený, drahý? Nikdy si to neodpustím. Proč jste všichni v černém? Jdete na pohřeb? Nikdy na tebe nezapomeneme, dcero. S Bohem, Emo. Počkejte, já jsem zemřela? Dejte like a napište srdíčko, aby se Emma vrátila k životu. počkej, chceš znát svou úroveň síly? Ano, chci. Dobře, změřím to. Moje úroveň síly je 4000. Dost vysoké. Teď jsi hrdina. Neuvěřitelné. Musím to říct svým kamarádům. Změř si tu mou. Podívejme se. Jenom 600? To je průměrná úroveň člověka. Pro tebe žádný hrdina. Můžu to zvýšit tréninkem? Úrovně síly se rodí hotové, nevytvářejí se. Takže nemůžu být hrdinou? Chci také zkontrolovat svou úroveň síly. Jistě, podíváme se. Moje úroveň síly je 10 000. Velmi silná. Jsi hrdinka třídy S jako já. Páni, nejvyšší hodnost. Hodnost S. Segra, zkontroluj i tu mou. Jsi na to moc mladý, ne? Stejně to chci vědět. Dobře, není to těžké. Páni, 100 000, to je šílené. To je víc než moje. Nemůžu dovolit, aby se to stalo. Co? Co se děje? Pokud tě nechám žít, překonáš mě. Musím tě odstranit, dokud jsi mladý. Co to děláš? Nemůžu dovolit, aby mi někdo vzal první místo. Myslíš, že bych zemřel tak snadno? Jak to, že ještě žiješ? Ty nejsi hrdinka, jsi padouch, tady máš. Půjdeš rovnou do vězení pro padouchy. Počkej, ty nemáš Robuxy? Klikni na odkaz v mém profilu. Gratuluji, paní. Jsou to dvojčata. Cože? Dvě? Jedna je chudá hrdinka a druhá je bohatá padouška. Chudá? Dejte mi to bohaté dítě. A co ta hrdinka? Bez peněz. Je k ničemu. S Bohem. Ach ne, to je opuštěné dítě. Maminko, bude výjimečná. Cítím to. Podívej, mami, dokážu létat. Je to úžasné. Měla bys tyto schopnosti používat k pomoci ostatním. Budu jako Supergirl. Dokážu teď číst myšlenky. To je síla. Měla bys své schopnosti používat k ovládání lidí. Budu nová Thanos, ne ale bez plešatosti. Hej, holčičko, připrav se na výzvy, které přijdou. Cože, já s ním? Brzy to pochopíš. To bude snadné. Ta rozmazlená holka zase? Koupím tuhle zmrzlinárnu, staříku. Stůjte hned tam. Pusťte krále. Co může slabá a chudá udělat, aby mě zastavila? Počkej, to je tvoje dvojče? Cože? Mami, tohle končí teď. Nějaké poslední slovo, idiote? Budu bojovat za dobro. I kdyby to znamenalo bojovat proti tobě. Skonči s tou chudou hlupačkou. Cože? Proč je tak silná? Nemůžeš si koupit všechno? Stále v tobě je dobro. Cítím to. Neposlouchej ji. Chce tvoje místo. To je tvoje šance začít znovu. Mám jí poslechnout?